Na pohodu s přáteli přijít o den dřív na zavod a v klidu ubytovat se. Děkuji. A nebo rovnou dát večeři a pak se dát drink. Vychutnat si relax. Všem říct dobrou noc. To může být hešťo, než vyspaný do růžova odpočatý. Přijít na bohatou snídaní. A jít na zavod a udělat výkon. Ještě váháte?